Babka, jedem. Cestování po Brazílii, po Amazonii, je vyloženě dřina. Jak říká kolega Wagner, 600 km pěší pouť po džungli je náročná poměrně fyzicky i psychicky. My jsme zhruba v polovině a už se to na nás podepsalo. Protože máme všichni svoji chorobu, jedna má průjem, já sračku a Roman dysenterii. A unavený jsme řádně teda, je to pravda, že to není sranda tady se pohybovat pěšky, protože tady by se pěšky nikdo nikdy nikam nedostal, jelikož tady je všude voda, povodí Amazonie. Skutečně žádné pěší vám tady nehrozí. Ručník končí.